Vítejte na tlapkovém záchranářském táboře. Tyjo, Sky má parádní vybavení. Nebude jí vadit, když si ho vyzkouším. Hup, hup, křídla. Totálně extrémní. To musím ukázat svým fanouškům. Sledujte, fanoušci. Odvážný Danny X letá v oblacích. Není to tak snadné, jak jsem myslel. Pomoc! Pomoc! Oho, to je pěkně. Krásný den na létání. Danny létá? Zavolám Raidera. Asi jsem měl říct Sky o hodinu létání, než jsem si to zkusil. Kša, prosím, neumím s tím moc zacházet. Neměl bys stavět hnízdo nebo tak něco? Hele, tamhle je Danny. Vypadá to, že se snaží uletět orlovi. Chasey, připrav svou síť. Jsem připravený pořád, Raidere. Asi jsem toho orla v oblaku ztratil. Och ne, je tamhle! Chasey, teď ty! Ruff, síť! A tím se loučí odvážný Danny X a jeho dobrodružství. Promiň, že jsem si půjčil tvoje křídla, Sky. Bylo to trochu moc odvážné. Vlastně i na mě. To nevadí, Danny. Jsem ráda, že jsi v pořádku. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu.